Dědina valašských vojvodů ležící na úpatí Beskyd letos už podruhé přivítala své nové občánky. Kozlovice se tak rozrostly o dalších 9 děvčat a o 8 chlapců. Vítám vás v sále obecního úřadu při této radostné příležitosti vítání nových občánků. Mimo jiné to znamená to, že budou dvě první třídy, což je pro děti důležité. Mimo jiné je to důležité z toho hlediska, že Kozlovice nevymírají a určitě nevymřou. Protože toho dne měli tři sudičky dovolenou, jejich roli poslů dobrých přání pro kameru sehráli rodiče a sourozenci narozených dětí. Narozením každého dítěte se váš společný život naplňuje dvojnásob. Stáváte se skutečnou rodinou. Bude tedy záležet především na vás, vážení rodiče, abyste dovedli svým dětem vytvořit krásný domov naplněný láskou, úctou a vzájemným porozuměním. Rána rosa padá, vzkázala mi má milá, že mě nemá ráda. Vzkázala mi má milá, že mě nemá ráda. Naše dcera se jmenuje Stella Vaverková. A popřál bych jí, aby měla celý život klidný, bez jakýchkoliv překážek a aby se jí všechno dařilo to, co ona si vysní. Co víc, všechno přijde, ostatní přijde všechno samo. No, svému vnukovi hlavně přeji pevné zdraví a aby se u nás měl dobře, v rodině a aby ho všichni měli rádi. Svému synovi Štěpánovi přeji hodně štěstí, zdraví, lásky a spokojenosti. Jsem ráda, že mám dráhu a chtěla bych, ať se mu splní k svátku každé přání a k narození nám. Květinka i brouček spinka, z výšky jenom zvonek cinka. Z pijáníku sladko kupíme ti jabko, ořechy a fíky, aby si spal tichy, z pijáníku spí.